Čus lidi, já vás zdravím u našeho dnešního let's playe na hru Assassin's Creed 3. Minule jsme skončili přímo tady a máme se potkat s tím kápošem téhle lodi. Takže tam dosprintujeme, nebo my jsme kapitáni, on je nějaký prostě velitel. Make ready for our arrival, men! Arrival? I see no land, only this interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. Ok. Jdeme se podívat, protože nevěříme, že tady je země. Takový pesimista to je. Tak schválně, lezeme. Tak, šup. Teď bude asi synchronizace, nebo... Takhle vysoko jsme ještě nebyli. Mám dojem teda. Ha! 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 Aha, synchronizační scénka začíná. No to je teda... Mně se líbí ta hudba. Sekvence první do nového světa. Od cesta do nového světa. Aha. Ano, 175, plná synchronizace, eskylás. Tak co, načítání, nahrávání? Já nevím, ale tady to nahrávání možná taky budu skipovat, ono je to fakt někdy, tyjo. Loďka, jsme v přístavu. Boston roku 1754. To už v tomhle tom roce tady bylo tolik lidí, jo. Master Kenway! Master Kenway! Yes, may I help you? Charles Lee, sir. A pleasure to make your acquaintance. I've been asked to introduce you to the city, help you settle in. Oh, no need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn. Nějaký moc... Moc jako... Ne nápadný, to ne, ale jako... One and the same. Moc se nabízí, tyjo, to je nápadný. Jmenuje se jak? Nějak vypadlo jméno, něco Lee. Well, at least until he arrives, I thought. Yes? Out with it? Yes. I had hoped that I might study under you. Moment, počkej na mě. If I am to serve the order, já nemůžu sprintovat. Můžu. Kind of you to say, but I think you overestimate me. Já tam mám díky. Impossible, sir. This way. Please, someone stop him, já jsem teď mohl zastavit zloděje. Ale neudělám to, že? Já nevím, jako jestli tohle... Jestli teď jak za ní hrajeme, jako jestli je zlej nebo hodnej, nebo jako... Jestli má něco společného vůbec s tím asasinem. Find a store. Use M to bring world map, ok. Jsem si to přenastavil na M-ko z tabu, kdo má teda na tab, nebo kdo se teda aspoň na to dívá, protože... Protože jsem zvyklý ze Skyrimu. A vlastně i z Far Cry. Takže jeden jump, epický jump přes celou střechu. Tak tady by měl být obchod, ne? Jo, je tu obchod. Tak, e-drop. A jdeme do obchodu. Damn springs, this accursed city will be the death of me. You seem troubled, friend. That's because I am. Greatly so, in fact. What's happened? I was robbed. The old Balkan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. You mean the book? This is no ordinary book. Okay. It's an almanac. Okay. First I ever wrote. Benjamin Frank, pleased to meet you. Haytham Kenway. You must be new to Boston. Why do you say that? You're still possessed of virtue. To stop and help an old lout like myself. Dobrý, díky. Chceš mi něco nebo ne? I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Dobře. Look, I'm not sure. Už ne, hele. Find a general store. Otevíráme dveře.
Buy a sword and pistol. To business. To business. Takže, sell, nemáme nic na sell. A firearms, tohle chci. Flintlock pistol a potom ještě tohle, normal weapons. A meč. OK. To je všechno, díky, měj se. Follow the Lee, jmenuje se Lino. Nevím přesný jméno. Na koni, ty jsme připravil koně, to krutě ty. Green Dragon Tavern. Jo, tak to je dobrý, tak já jsem zrovna dokončil Downguard. Taky Skyrim, prostě draci. A on hned k Dream Dragon. Jeď ty koni. Jinak pro ty, který se dívají na Downguard, tak se omlouvám za ten konec, ale hrozně jsem se rozkecal. Pro ty, který ne, tak nic, tak se vlastně vůbec nic nestalo. Jeď! And you may yet know our plans as well. I should like nothing more, sir. Mhm. Hele, ty máš koně, který má na sobě pihne, nebo co to je? Mě by zajímalo, jak ty... Ježíš, prasata, oni se tady prochází po ulici, prasata. Mě by zajímalo, jak to, že ty koně prostě můžou mít ty kolena dozadu. Fakt. Jako když si představím, jeď! Když si představím sebe... Stles, prosím. Welcome to Boston. Stop, prosím, synchronizace, OK. Tady? Až po tobě. Až po tobě! Dobře, tak ne. Jak chceš. Já jsem ti to říkal. You lying, cheating no good son of a bitch. Perhaps we've come at a bad time. Oh. Don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require? We've already let rooms here. Of course. Masters Lee and Kenway, was it? I'll have your bags brought up. Okay, tak to se nějak ten konflikt rychle vyřešil. Do you require anything further? Only privacy. Jasně. Teď nás pochopil. This way. Toto by mě nenapadlo, jak si na to přišel. Chase the Almanac page to collect it. Budeme sbírat stránky. What's up? Kdo jsi ty? OK. Zase epická scénka. Sir. William Johnson. William Johnson. A pleasure. A good lad. If a bit earnest. Oni mají všichni dlouhý vlasy, to je hustý. I'm told you're putting together an expedition. We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you. Then we'll find it. Do you have any leads? My associate, Thomas Hickey. Thomas Hickey. To looks like Thomas Hickey. Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up. We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there. Tak jo. Tak letíme. Charles? Sir. To si řekněte už sami. Jinak k těm scénkám já jako nebudu úplně skipovat, protože chci taky vědět pořádně, o co jde, ale zase ty scénky zabírají hrozně moc času a za druhý ten Ubisoft prostě potom jsou s tím problémy na YouTube, na nahrávání, jakože porušování autorských práv. Takže to nebudu úplně skipovat, ale budu se snažit vytáhnout z toho aspoň tu důležitou část a potom to už skipnu. Takže co teď? Ty jsi ten Hickey, ne? Start mission. Je to on? Thomas Hickey? Who's asking? Haytham Kenway. Is that supposed to mean something? Show some respect, boy. Peace, Charles.
William Johnson sent us in hopes we might expedite your search. I don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft. Then why are you just lazing around? Figuring out how to deal with those varlets. I have an idea. Well, let's hear it. I'll kill the lookout. Take up a position behind the guards. You two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. We have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happening. Tak to docela takový jednoduchý, ale učený plán, bych řekl. Tak jdem. Get into position. But wait for me to take the first shot. Okay. Nabij si... Ne, jak se... Jak jsou ty? Takhle, mám to, dobrý. Pick a musket. A to je jedno. Tady. Loot. Tak už zase lootujem, tyjo, všude se dá lootovat. To jsem samozřejmě rád, jo, ale... A nevím, ne, pojď, pojď, pojď. Oh, no to byl, tyjo, to byl kill. Tak se zase pomaličku nabíjej. Oni po nich střílí? Co mám dělat? Je takhle. OK. Dal si to. A pojďme. Já to nechci už, já chci jenom tohle. Ano. To tak... To si je teda docela kosíme. Fall back! Fall back! We'll be safe inside! What now? We can blow the door with those. Go on, shoot them. OK. Jdeme po nich. No ježiš, ty jsou hrozně ty. A plásk! On with the show then. Je dobrý, můžeme přepínat do takovýchhle dvou modů, se mi líbí třeba, když budeme sprintovat, tak je to lepší. Taky jako powerful. Můžu lootovat zase? Můžu. To je dobrý, tak nikdo nepřišel a já si prostě najednou přijdu, že jo, zabiju tady, já nevím, celou kolonii nebo co to je, ne kolonii, ale... Save your looting for after we found Johnson's research. Yes, master. Yes, master. Yes, master. Dobrý, už nic. Co tady? Pick up an object. Object. Lay down your weapons, and I'll consider letting you live. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Agreed. Oh, jdeme po nich. Oh, to, co jsme si dali teďko úplně. Oh, pojď do něj. Ano, a loot. Byl, on ho nevylutoval. Dobře, super. Oi, Afem. This one's got some shot on him. You might want to be grabbing it on account of your pistol being pulled. No, jasně. Já je můžu vybrat dvakrát. I need a drink. Jo, ale teďko mám bránit asi pořádně. Co tam bylo za to, že... Že nemáme někoho zabít? Don't let go of the chest, Charles. We'll take care of this rabble. Jo, takhle. Oni se pozabíjí mezi sebou. Počkej, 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 nechoď na ně.
Ano, no, jasně, rozsekni ho ještě to. Já si nemyslím, že to asi půjde bez toho, aniž by to. Dobrý, a běž. Já myslím, že jsme zhruba na tý čtvrt hodině, takže vám děkuji za shlédnutí a možná počkám, ne, nevejdeme do kukuřice. Díky za shlédnutí, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho olejkovat, případně nezapomeňte dát odběr a já se s vámi loučím a uslyšíme se u příštího videa přímo tady. Takže čus.